vyjádřena spokojenost, tak určitě já mám zájem na tom, abychom jednání zprůchodnili, abychom se posunuli dál, abychom dosáhli dohody v tomto posledním bodu koaliční smlouvy. Proto, abychom to jednání odblokovali, tak jsme dnes předložili nový návrh na jednání, který spočívá v tom, že by KDU-ČSL mohla poslat svého nominanta na rezort dopravy, rezort Ministerstva práce a sociálních věcí, s tím, že by KDU-ČSL měla ještě třetího člena vlády, ministra bez portfeje. Poměr členů vlády by byl tedy takový, že by sociální demokracie navrhla 8 členů vlády, ANO 7 a KDU-ČSL 3 zástupce do vlády. Myslím si, že to je velmi vstřícný návrh, který vyšel vstříc požadavku KDU-ČSL na to, aby měla zastoupení v podobě 3 členů vznikající vlády. Současně jsme také zohlednili priority, které KDU-ČSL avizovala z hlediska vyjednávání. Ale ta hlavní priorita, pardon, nebyla zohledněna, protože hlavní prioritou bylo ministerstvo zemědělství a od pana Bělobrádka zaznělo, že údajně najednou je to vaše prioritní ministerstvo. Tak my jsme počítali s tím, že vyšleme našeho zástupce do čela ministerstva zemědělství a tady se střetávají ambice sociální demokracie a KDU-ČSL. Takže teď je to o diskuzi o tom, jestli v tomto směru bude úspěšnější sociální demokracie nebo KDU-ČSL. My jsme dnes lidovcům předložili nový návrh. Podle mého názoru jim umožňuje důstojné zastoupení ve vládě a měl by jim také umožnit, aby se nadále podíleli na koaličním projektu. Já jsem požádal pana Bělobrádka, aby nám co nejdříve sdělili své stanovisko k tomuto návrhu a v okamžiku, kdy KDU-ČSL přijde s tímto stanoviskem, tak se znovu sejdeme v rámci vznikající koalice a budeme jednat o dalších věcech. Kdy očekáváte, že vám dá to stanovisko? Tak já bych byl rád, kdyby to bylo pokud možno co nejdříve, tak aby se jednání kvůli tomu zbytečně neprotahovala, takže doufám, že do pátku by to stanovisko KDU-ČSL mělo být k dispozici, tedy nejpozději v pátek. A předpokládám, že bychom se ještě v pátek potom s lidovci znovu sešli, abychom debatovali o tom, jak pokročíme dál. Já se zeptám, jak oni se na to tvářili, jestli věříte, že to dáte dohromady, že to prokleté zemědělství, že tedy oni nebo vy ustoupíte. Já jenom znovu chci potvrdit, že nechci, aby debata o jednotlivých rezortech znamenala problém pro dokončení toho koaličního projektu. Nechci, aby to byl problém pro to, aby tady vznikla nová vláda v co nejkratším termínu. To jednání s KDU-ČSL je o něco složitější, než jsme si na počátku mysleli. Snažíme se, aby se lidovci v tom koaličním projektu viděli a myslím si, že ten návrh, který jsme dnes předložili, obsahuje významné rezorty, významná ministerstva, oblasti, kde se tato strana může profilovat. A v tuto chvíli záleží na tom, jak se KDU-ČSL k celé záležitosti vyjádří. Jakmile budeme mít zpátky stanovisko lidovců, tak se znovu sejdeme, jak s lidovci, tak s ANO, a budeme debatovat o tom, jak tu situaci dál budeme řešit. Ta nabídka byla na ministerstvo dopravy, ministerstvo práce a sociálních věcí a pak post vicepremiéra. Pro co? My počítáme s tím, že by KDU-ČSL mělo mít 3 členy vlády. Jeden z těch členů vlády by mohl být ministr bez portfeje a tam bychom ještě potřebovali diskutovat s lidovci o tom zaměření. A máme tam několik variant, které ještě potřebujeme v debatě dokončit, ale to dnes nebylo předmětem jednání. Předmětem jednání byla realizace požadavků KDU-ČSL na určitý poměr ve vládě. Tam si myslím, že jsme dosáhli shody, čili dohodli jsme se předběžně s ANO a s lidovci na tom, že by ten poměr členů vlády mohl být 8-7-3. A teď už zbývá jenom otázka debaty o tom, za které rezorty jednotlivé strany budou mít odpovědnost. A já znovu zdůrazňuji, že by byl velmi rád, abych ta diskuze už proběhla rychle, jednání skončilo co nejdříve a mohli jsme předložit návrh na jmenování nové vlády. Vy chcete být premiérem, tak asi musíte mít přehled o tom, kde by se vám pan Bělobrádek nejlépe líbil z toho, co jste mu nabídli. Pro jaký rezort by se hodil? Protože byste řekl, pokud platí stále, že by předsedové měli být v té vládě. Tak předsedové by měli být v té vládě. Záleží teď na lidovcích, jestli ta nominace se bude týkat těchto 3 rezortů, jestli s tím lidovci budou spokojeni. Prostě je důležité, aby všechny 3 koaliční strany se v té vládní politice viděly a především také, aby v čele rezortu byli lidé, kteří k tomu mají určité kompetence a schopnosti. Projednávali jste ráno na politickém grémiu možnost menšinové vlády? My jsme dnes jednali na politickém grémium o tomto novém návrhu, který jsme dnes předložili KDU-ČSL. To bylo předmětem dnešního politického grémia. To znamená, ten návrh vypadá tak, že by byla menšinová vláda ANO ČSSD za podpory KDU? Ne, návrh vypadá tak, že tady bude trojkoaliční vláda sociální demokracie KDU
Ano, my o jiném návrhu nejednáme. To znamená, já jiná jednání nevedu. Jednoznačně platí to, co jsem řekl. Pokud tady někdo vede nějaká jiná jednání, tak to se ho musíte zeptat. Já vedu jenom jednání o sestavení většinové vlády, to znamená, vedu jednání s lidovci, s ANO, o koalici. Máme už schválenou koaliční smlouvu, ta počítá se spolupráci všech tří stran, počítá s tím, že ty strany budou ve vládě. O jiném projektu já vyjednávání nevedu. Ale pan Babiš potvrdil, že jste dneska řešili i možnou menšinovou vládu. Ale nevedu jednání o sestavení menšinové vlády. Teď máme dva partnery, se kterými jednáme. Samozřejmě teoreticky ta možnost tady visí ve vzduchu, ale já na základě pověření od pana prezidenta jednám o sestavení většinové vlády. V okamžiku, kdy začnu jednat o sestavení menšinové vlády, tak o tom nejprve budu informovat pana prezidenta a veřejnost. Určitě ano, ale teď jednáme o sestavení většinové vlády a pokračujeme v jednání s lidovci a s ANO. Lidovci dnes dostali návrh, musí se nám k němu vyjádřit. To znamená, očekáváme od nich konečně stanovisko k tomuto návrhu. Pak se znovu sejdeme a budeme diskutovat dál. Ještě jednu věc. Lidovci teď řekli, že to budou ten nový návrh probírat až zítra. Vy zítra odpoledne jedete na Hrad. S čím tam pojedete? Jaké bude? Já myslím, že určitě seznámím pana prezidenta z detaily vyjednávání uvnitř koalice s ANO a s lidovci. S tím, jaké jsou tedy preference jednotlivých politických stran, s tím tedy, na čem jednotlivé politické strany v těch vyjednáváních trvají. A já doufám, že pokud se KDU-ČSL vyjádří zítra, tak to by nám mělo umožnit, abychom se do konce týdne ještě znovu sešli všechny tři politické strany a pokračovali dál.